Ahoj, já se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Worldbox God Simulator a tentokrát jsem si připravil jednu takovou speciální mapu, kterou jsem, vytvořil, řekněme částečně, pač mi pomáhal jeden robot na Discordu této hry, který umožní vytvořit víceméně jakoukoliv mapu z téměř jakéhokoliv obrázku a vytvořil jsem jednu takovou speciální, všem myslím, že docela blízkou mapu. Takže jo, není to samozřejmě úplně jako přesný, pač jedna možnost to byla vytvářet ručně, což na to si netroufám. Za prvý, za druhý, tohle je vytvářeno z mapy, já nevím, z Google mapy nebo z něčeho takového. A je to převedený pomocí jednoho programu, který dokáže převést vlastně obrázek na mapu do této hry. No, co tady chybí, jsou řeky, ty tady nejsou a ty pohoří taky ve většině případů úplně nesedějí, ale zkoušel jsem to různě mazat a opravovat, ale vypadalo to opravdu otřesně, takže jsem to nechal tak, jak to je. Není to dokonalý, ale je to lepší, než asi kdybych to já dělal ručně. No a teď je teda na nás tady, abychom rozmístili lidičky a rozmístíme je zhruba podle krajských měst, uděláme si souboj krajských měst a krajů. Jediný drobný problém je v tom, že já už jsem to zkoušel, respektive jsem testoval zakládání těch království a říší. Oni si totiž ty zmetci chodí kam chtějí, takže já i když je někde vysadím, aby tam založili tu svou říši, to své město, tu svou vesnici, tak oni si stejně popojdou někam jinam. Takže já se obávám, že to úplně nebude sedět, ale nevím upřímně, jak by se to dalo ovlivnit. Tady asi nejde vyloženě jako někomu říct, buď tady a tam zůstaň. Takže my budeme muset spoléhat na to, že si vyberou místa zhruba tak stejná, jako jsem jim určil. No tak pojďme tady zleva doprava od západu k východu, tak já tady mám levo otevřenou mapu krajských měst, tak snad se trefím. Z hlavy si to úplně nepamatuju, kde všechna přesně jsou. Tady bychom mohli dát Karlovy Vary, já je nechci dát přímo do těch hor tady, takže dáme tady. Já všem budu dávat 10 lidíček. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bum, Karlovy Vary. Pod nima trošku zde někde zhruba asi takhle, že jo, tady bychom mohli dát Plzeň. Tady takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, tady by mohla být někde Praha. Tady takhle někde asi, tady. Tak, tím dáme dva navíc, protože Praha je prostě velká a má výhody ve všem, že jo, tak proč ne? Ústí nad Labem, že by zde někde asi, nebo ještě tady takhle, tak jo, tak tady. Tady máme někde Liberec, to jsem netušil, že až takhle u hranic, jo, jsem myslel, že je trošku níž. Sranda bude Hradec Králové a Pardubice, protože hoši si to myslím, že když jsem to testoval, trošku prohodili, respektive šli úplně jinudy. Hradec Králové mi skončil tady a Pardubice někde tady, takže to byla sranda. Takže tady dáme Hradec, on je trošku dál asi tady, ale tak ty hory, oni jim vadí asi, dáme tady. A dáme Pardubice zde pod ně. Budou nesmířitelní rivalové. Jihlava asi někde tady. A České Budějovice zhruba zde. Tohle je sníh, prosím pěkně, ona ta hra to dala jako sníh, ale oni to byly jako mraky na té mapě, no, tak bohužel se stalo. Jihlavu jsem dal, že jo. Tak dáme Brno, to by mělo být, počkej, kde je Vídeň, tady. Takže když jedem z Prahy, tak zatáčka je takhle, jo, takže Brno je tady. Olomouc. Někde zhruba asi zde, to je divný, nebyla, není tady spíš Olomouc? On je fakt takhle bokem, jo, ty vole, jsem, ok. Začínám zpochybňovat tu mapu, kterou mám, ale zdá se asi, že jo.
On taky záleží, jak je to natočený, že jo. Tak tady někde zhruba. To je níž, možná. Zase Zlín bude v horách, to si teda bude líbit. Tak tady. Ono je taky potřeba to dát nějak chytře herně, aby se neposouvali a aby nebyli hnedka vedle sebe, že jo. Bohužel, tak musíme se přizpůsobit. Tak, Zlín. Zhruba, já nevím, možná některý jsem přešvihl, možná některý mají mý, uvidíme. A Ostrava, počkej, tak Orkové tady, Ostrava ne. A je, moravskosleští diváci mě asi sežerou v komentářích. Dostanou navíc jednoho, tak, jako omluvu. No dobrá, no a teď já to můžu spustit a teď samozřejmě uvidíme, jak všichni se rozlezou úplně někde jinde a bude to špatně, no. Tak to pouštím, zrychlíme to, na dvojku to máme, super. A hele, vznikly nám The of Sun, takže to je Hradec Králové. Kde jsme tady? Tady jsme. Dobrá, to máme, takže Království Hradec Králové. Hradec Králové. Tak jo, první založené město. První za... A Praha! Super. Ono taky je dost možný, že nemi vznikne víc měst, nebo někteří lidičkové třeba opustí to město, nebo ten spawn, který já jsem dal, a oni jdou jinam, že jo? To je taky možný, jo. Tak já doufám, že jich bude co nejméně, protože tady vznikl jeden člověk v Praze, do prčic jich tam dal tolik. Děláte si srandu, tady je tolik lidí, oni se rozprchnou všude možně, a je. To bude Ústí. Ježišmarja, jde tady napsat Ústí. Ústí nad Labem, výborně, pak nám tady vzniklo Brno úplně na jihu, no tak uvidíme, jestli to bude Brno. Já to když tak zkusím přejmenovat podle jiných měst, a je, co je tohle. Tady máme Olomouc, třeba to nebude, já jsem měl ty, víte co, co by taky nebylo špatný, já jsem, původní představa byla teda, že to vznikne opravdu na tom místě, kde jsem to dal, aby to vzniklo, a ono to se to nestane. Ale možná by nebylo špatný rozesít taky lidi jen tak jako prostě po mapě a tam, kde vzniknou města, tak je pojmenovat podle toho, jak jsou v České republice. To by nebylo špatný, to můžeme udělat někdy příště. Tak, tohle to bude, dáme to jako Pardubice, to se trefilo docela. Pardubice, Pardubic? Pardubice, ok. Na tohle to bude, co to je mladá Boleslav, ne? Čili to je česká, hlavně, že jsem hrál GeoGuessr, že? Vždycky. Ale my jsme nehráli český GeoGuessr. My jsme nikdy, no, párkrát výjimečně jsme hrávali český GeoGuessr. Mě baví ten zahraniční. To by mohla být spíš Kutná Hora, nebo Kolín. Pojďme si hrát. Sejdeme se u Kolína. Kolín. Tak. Výborně. Tohle to by mohlo být co? Řekněme, že to je Třebíč. No, uvidíme, jestli tady vznikne ještě Brno, protože tohle je moc na jihu. To by mohlo být Mikulov, nebo Břeclav by to mohla být. Takže uvidíme. A tohle v tom případě bude Znojmo. To bude Znojmo. Tohle dáme určitě jako Znojmo. Tak, Znojmo. A tohle dáme možná jako Břeclav a na Brno se vykašleme. No a teď tam nevzniknou další, tyjo, ty to, tak to se mi nelíbí, ale počkejte, tak to tady založte České Budějovice. Tak, hele, Liberec nám vznikl, výborně. Liberec. Tak to nakonec dopadne asi víceméně, he, tak schválně, tak to uděláme takhle. Tak to uděláme, tak to uděláme, jak jsem teďka říkal, na podruhý. Vznikne prostě spousta měst a bude. Krajská města se nedaří, to se nedaří. Takže to je spíš Tábor, ne, než Budějice, uvidíme. Tohle bychom mohli dát jako Brno? Jasně, to dáme jako Brno a tam to bude Břeclav. Je, sorry, jsem tam dal človíčka. Takže tohle dáme jako Brno a tam to bude Břeclav. Brno a tohle bude Břeclav. Tak, paráda, tohle to, to by mohlo být Uherské Hradiště, teoreticky. Nebo Hodonín i. A Hodonín je spíš tady, ale. Takže to bude spíš Uherské Hradiště. Uherské Hradiště. Takže to je velký hl. Fuj. Tak. Dobrá. Takže tohle je Tábor. To jsou Strakonice. Úplně ložený. Tohle bude dobrý. Praha 6.
Jo, ne Praha 6, Praha, OK. Tak to je paráda. Co dál tady máme, co nám tady vzniká dál? Už jsem si řekl, že tady je Praha 6. Tak tohle dáme jako chep asi. Tady dáme chep. Některé krajské města možná nevzniknou, no uvidíme. Tohle dáme jako chep a tohle to vypadá spíš jako rakovník, než cokoliv. Rakovník. Tak. Dobrá, tady nám vzniklo... To je... Jindřichův Hradec je spíš tady, tohle... Tohle je ten tábor, tak tohle bude tábor. Tohle bude tábor a tohle to... Jindřichův Hradec je spíš tady, tohle to bude tak Třebíč, Telč, Jihlava, dáme to jako Jihlava, Jihlava je výš, ale zase na druhou stranu, tak dáme jako Telč. Telč. Tohle to nám vzniklo, to je Příbram, je super, Příbram, paráda, ještě něco nového tady máme, už nic, tak dáme ještě nějaký další lidičky tady, aby nám vznikly, a Český Budějovice sakra, a Plzeň dejte, tak jo, a Ostravu ne, do prčic, kurně, a tady na severu nic není? Tak, už se to vyvíjí, to je krásný, doufám, že se to nepojmenovalo jako vesnice, to by všechno, to by nebylo dobrý. Ne, dobrý, jako pojmenovalo se to jako království, no. Dobrý, tak to je ideálně, bylo jako království. Praha má strašně málo lidí, jo. Něco novýho mi dejte, ať můžeme ještě pojmenovat, tady nemáme Plzeň, Budějce, Ostravu, sakra. Spíš než Ústí nad Labem je jako Most, možná. To je Most. Sorry Ústí, seš Most. Tak, zkusíme ještě přivolat Ústí, když už, ale... To asi nevyjde. Ty kráso, nějak nám to tady nechce vznikat, nějak nám to tady nechce vznikat. Oni se spíš připojují už existujícím říším, no tak uvidíme, budeme to sledovat. Budeme to sledovat, zdali vzniknou nová království, nová říše, nové říše, ale máme první krále, pozor, máme první krále, Praha se rozrůstá, má 16 obyvatel, Strakonice je zatím asi největší z 18, že jo, už se tady dotýká Příbramy. Olomouc se 13, Břeclav 13, 15, ty se množejí, ty bláho, Most, no ježiš, tam se to rozmnožuje. Liberec, Kolín 15, Cheb tady ve svých horách se usídlil a je tam asi docela v bezpečí, bude se moc rozvíjet. Tady budou hodně asi války probíhat mezi Prahou, Kolínem a Most, Rakovník, Příbram, Strakonice a tak dále, Hradec samozřejmě s Pardubicema. No nový říše mi nevznikají, tak já nevím, jestli to je nějak omezený, nebo jestli to je už takhle daný, tady asi nemůžeme nic udělat. Dobrá, no tak sledujme, jak se budou rozvíjet, škoda, že nevznikly další města, oni se fakt přidali spíš asi k ostatním, ne, tady. Než aby založili tábor, tady máme oheň, tady lidi běhají normálně jednovoký, tady Strakonice se rozrůstají, Příbram, tam mají co, nemají tam stříbro náhodou nějaký, Praha má svého krále, samozřejmě Praze vládne král Rabi, Rabi Lev, tady Edihy v Rakovníku, Most a hele, už se nám to rozrůstá, žádné nové království nevzniklo, normálně. Zkusíme to ještě jednou, já chci fakt založit tu Ostravu, ale to mi krkám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, šup, založte mi království, tady taky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, šup, založte mi království, dělejte krále, chci království, no, možná ty hory tomu vadí, já nevím, oni se připojují spíš existujícím už královstvím, to je. To je otrava tohle. No a teď jsme tady pomohli Olomouci, která narostla. Uherské Hradiště, churáci, tady mají málo, tak hele, tady máte Uherské Hradiště, trošku vám pomůžu, aby nezaostávali, ty zaostávají hodně, ty bláho, tak ještě jim trošku píchneme. Ono se jim do toho nechce, no, do toho rozmnožování nějak v Uherském Hradišti. Nic nového nám fakt nevzniklo, takže to je asi už konečná
další říše vznikat nebudou a my se budeme teďka kochat a budeme sledovat, která to města spolu budou soupeřit. Máme seznam království, aktuálně vede Most s 39 obyvateli, 33 má Praha, 30 Hradec Králové, Strakonice, Břeclav, Liberec, Zdojmok, Pardubice, Kolín se 30, Olomouc 29, Příbram 27, stejně jako Tábor, Rakovník, Brno jenom 24, Telč taky 24 a Cheb 21. No a na posledním místě Uherské Hradiště. Tak jsem zvědav, kdo první rozpoutá nějakou válku. Ono to bude chvilku trvat, než se nám tady hoši začnou mydlit, tak to zrychlíme na trojku. A uvidíme, jak se nám rozrostou. Já když jsem tu mapu původně jako zapl, tak jsem ji musel ještě zalesnit, ona nebyla vůbec zalesněná, zalesnit. Všude jsem rozesel různý bobulky, takže jídla je spousta všude. A je zde i zlato a drahé kovy a kamení a tak dále, takže můžou si hrát se vším, nejenom s kameny, můžou si hrát i se zlatem a dalšími kovy. To mají všechno k dispozici, takže jo. Tady co nám to tady, hemží? Tady jsou králíci! Tady jsou králíci uvězněni v horách. No. Ty bláho, ta Morava se nám začínala plnit, ale stejně tak tady Čechy. To je škoda těch Budějic a Plzně a Ostravy, no. Ale nakonec takhle to bude asi lepší, protože ta krajská města by nešlo úplně vytvořit a ovládat, ovlivnit přesně, kde se vytvoří ty osady, takže uděláme to takhle, to mě aspoň, že mě tohle napadlo, jinak by to bylo marný. Jinak bychom měli tady Plzeň a tady bychom měli Pardubice a tady Ostravu, jo. Tak, Liberec se nám rozšířuje, 48 obyvatel. Jak jsme na tom technologicky? Praha 1,50, technologicky kulturní úroveň 3. Vykoumávají teďka asi nějaký zbraně, meče, mají ostrý sekery, domy, kulturní přeměna. Kulturně na tom je nejlíp aktuálně, ježiš, ty kultury tady nejsou to. Ty kultury tady nejsou, respektive tam není napsáno království, ale založený vlastně, jak to bylo založeno, Wuchon. Ale co je Wuchon, to je most, ne, most byl Wuchon. Ne, to nebyl Wuchon, to byl Wuchon. No teď to budeme hledat tady pitomně. Dá se na to nějak kliknout, jakože by mi to... Já můžu přejmenovat to. No ale to, než to najdeme, že jo, to bude pitomý. No a ty kultury jsou hlavně, mají jiný erbíky než to. No tak to mě teda... Ajajaj, a jiný barvy mají, takže to než to najdeme. Hele, 60 lidí mají, ok. No ale počkej, ty kultury, vlastně to může být víc národů, může mít jednu kulturu, no tak to je ještě horší na tom, tak na to se nebudu radši ani koukat. Dobrá, Hradec Králové, Praha, Plze, hele, 60 lidí, Most už, Uherské Hradiště fakt zaostává, to sežerou asi, Znojmo tady naráží na už hranice dvou dalších měst a i brzy se dotkne u Břeclavy. Všichni mají své krále už. Ano, všichni mají své krále. Takže aktuálně Mostu vládne Ešelevé. Praze vládne stále Rabi. Hradci Králové Ivanase, Zlatý zub. Moudrý, ale tlustý. V Břeclavi je to Moudrý Pinošot se zlatým zubem. V Pardubicích je Uleceš, který je rychlý a moudrý. Všichni jsou moudří, tyjo. Strakonice ovládá silný a moudrý Iredoši. A v Liberci je to krvelačiný moudrý Šage. Ještě, že to není Šagy. Kolínu vládne spravdomluvný a moudrý Ifimi. Příbram má ve své moci zlatý zub moudrý Gor. Olomouc, ne, Znojmo krvelačiný Obufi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 f. Tak, Uherské Hradiště třeba ještě, kdo tady je? Paranoidní usuby. Uherské Hradiště je váj. OK. Já se oblovám všem z Uherského Hradiště. Oh my god.
Ešufesa, vládce Chebu, je lovec hlav, je obr, je houževnatý. Počkej, Cheb, ty kráso, Cheb. Vládce Chebu. A je vládce Chebu tohlensto. Tak to je největší masakra. Rakovník se nám rozrůstá. Wow, wow, wow. To je solidní nářez tohlensto. No, kdo rozpoutá? Oh no! Olomouc vyhlásilo válku Brnu! Je to první válka? Je to naše první válka? Zdá se, že ano, nikdo jiný neválčí. Když si to proklikáme, to už bychom asi našli nějakou válku. Takže první válku v našem světě vyhlásila Olomouc Brnu. Olomouci vládne Katuka, král. Král Katuka, který je má zlatý zupy moudrý, je mu 50. Už má 8 dětí, gratuluju. V Brnu vládne 29letý, ne? Ne, 50letý Ufešak, který je krvelačný, má zlaté zuby a je moudrý. Takže to bude zajímavé. Mají nějaké vojáky už? Brno je bez vojáků a Olomouc má 12 vojáků. A proto. Olomouc teda na to šlape pořádně. Ty už mají meče a mají produkci zbraní, no, tak ty jedou. Takže první válka mezi Olomoucí a Brnem byla vyhlášena. Uvidíme, jestli se něco stane, protože nemusí se nic stát. A může to být jenom taková jako studená válka, řekněme, kdy... A, pozor, vojevůdce se vydal. Vojevůdce se vydal zaútočit, nebo, že by, co? Tady na cizího vojevůdce. A už se tady, už se řežou, Olomoučáci s Brňákama, já to věděl. Tož normálně, já jsem to věděl, oni si tady porvo, rozbíjelo si čumáky normálně a zkazí tady všem hru. Co, trotlí tohle. Most vyhlásil válku rakovníků. Pozor, a král, brněnský král je mrtev, hned zabili brněnského krále. A most vyhlásil válku rakovníků, to bude masakr, tady se připravují, mají Mosťané, 13 vojáků, rakovničtí, 0 vojáků. Zdá se, že velmi ty militantní frakce vyhlašují, ano, jakmile mají produkci zbraní a meče, tak vyhlašují války. Koukám, že Cheb, ač má velmi namachrovanýho krále, tak zatím věda nic moc. Co Praha, jak je na tom Praha? Ale 5 vojáků, ano, už mají produkci zbraní, zkoumají meče, Strakonice, to samý, Tábor, ten trošku zaostává, ale jde na to Kolín, ten by mohl být podobně jako Praha, ano, Hradec Králové, jo, ty taky jedou. Dobrá, no tak budeme sledovat dvě války, Olomouc proti Brnu a Most proti Rakovníku, a to je skutečně asi první nový, tady, nebo první, to jsou první konflikty, které rozhodnou o tom, zdali nevzniknou nový vesnice a nová území. A já mám pocit, mohli bychom to přejmenovávat, protože oni nám postupně budou vznikat nový a nový království, nový a nový vesnice. Tak pokud nám budou vznikat nový jako na místech, já nevím, uvidíme, možná, že bych mohl pojmenovávat jako nový, ty nově vzniklá království podle měst, vlastně v těch místech, kde vznikla ty království, tak tam bych mohl to pojmenovat podle toho města, které tam leží. Uvidíme. Každopádně nový král Brna je Fogo a z tohoto prvního dílu, ze speciálního prvního dílu Worldboxu, kde si to rozdají města v České republice, to je všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář, kdo si myslíte, k jakému městu fandíte. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.